Czechfest course, lesson 3, tape 2. Put the prompted cue into the proper case. Listen to the model. My hledáme metro. My hledáme metro. Tramvaj. My hledáme tramvaj. Pan Brown. My hledáme pana Brauna. Ten profesor. My hledáme toho profesora. Ta vinárna. My hledáme tu vinárnu. Ta stanice. My hledáme tu stanici. Ten student. My hledáme toho studenta. To auto. My hledáme to auto. Form questions using the prompted cues. Listen to the model. Vidíte ten dům? Vidíte ten dům? Ta židle. Vidíte tu židli? To pero. Vidíte to pero? Ten Američan. Vidíte toho Američana? Ta hospoda. Vidíte tu hospodu? Ten papír. Vidíte ten papír? Ta ulice. Vidíte tu ulici? Fill in the prompted words in the accusative. Listen to the model. Znáte pan Novák? Znáte pana Nováka? Pan konzul. Znáte pana konzula? Paní velvyslankyně. Znáte paní velvyslankyni? Pan velvyslanec. Znáte pana velvyslance? Pan ministr. Znáte pana ministra? Paní konzulka. Znáte paní konzulku? Profesor Řehák. Znáte profesora Řeháka? Paní Nováková. Znáte paní Novákovou? Slečna Veselá. Znáte slečnu Veselou? Answer the questions by putting the given adjectives and nouns into the accusative forms. Listen to the model. Co potřebujete? Nové auto. Potřebuju nové auto. Americký pas. Potřebuju americký pas. Dobrý telefon. Potřebuju dobrý telefon. Nová jízdenka. Potřebuju novou jízdenku. Moderní rádio. Potřebuju moderní rádio. Nová lampa. Potřebuju novou lampu. Televizní program. Potřebuju televizní program. Česká kniha. Potřebuju českou knihu. Exercise 2. Answer the following questions using the prompted destination. Listen to the model. Kam jdete, pane Reindl? Na večeři? Ano, jdu na večeři. Kam jdete, pane Reindl?
Na snídani? Ano, jdu na snídani. Kam jdete, pane Rangel? Na večírek? Ano, jdu na večírek. Kam jdete, pane Rangel? Na procházku? Ano, jdu na procházku. Kam jdete, pane Rangel? Na nádraží? Ano, jdu na nádraží. Kam jdete, pane Rangel? Na velvyslanectví? Ano, jdu na velvyslanectví. Kam jdete, pane Rangel? Na metro? Ano, jdu na metro. Kam jdete, pane Rangel? Na koncert? Ano, jdu na koncert. Put these sentences into the future tense using the word zítra. Follow the model. Jdu na procházku. Zítra půjdu na procházku. Jde pan Novák na fotbal? Půjde zítra pan Novák na fotbal? Jdeme na nákup. Zítra půjdeme na nákup. Jdou na recepci. Zítra půjdou na recepci. Jdeš na návštěvu? Půjdeš zítra na návštěvu. Jdete na hokej? Půjdete zítra na hokej? Jdeme na pivo. Zítra půjdeme na pivo. Manželka jde na výstavu. Zítra půjde manželka na výstavu. Key lines. Listen to the key lines. Then, in the spaces provided, say the Czech equivalent. Practice checking whether you got your directions right. Just a moment, please. Moment, prosím. I will repeat it. Já to zopakuju. I will go straight and then first street to the right. Půjdu rovně a potom první ulice doprava. I will go to the right and then second street to the left. Půjdu napravo a potom druhá ulice doleva. I will go to the left and take third street, then straight. Půjdu nalevo a potom třetí ulice rovně. I will go two stations by streetcar in the direction of Sokolovska. Pojedu dvě stanice tramvají směr Sokolovská. I will go three stations by bus in the direction of Želivského. Pojedu tři stanice autobusem směr Želivského. I will go four stations by metro in the direction of Smíchov. Pojedu čtyři stanice metrem směr Smíchov. At the Mustek station, I will change to metro A line. Na stanici Mustek přestoupím na metro A. At the Hrachanská station, I will change to streetcar number 22.
Na stanici Hradčanská přestoupím na tramvaj 22. At the Malostranská station, I will change to bus number 134. Na stanici Malostranská přestoupím na autobus 134. Practice asking for repetition of directions you didn't understand. Excuse me, please. Promiňte, prosím. Can you repeat it once again? Můžete to zopakovat ještě jednou? I did not understand. Já jsem nerozuměl. What is jízdenka? Co je to jízdenka? What is tramvajenka? Co je to tramvajenka? What is štídzí advadzítko? Co je to čtyřiadvacítkou? Practice negotiating the price of a taxi. Just a moment, Mr. Ševčík. Moment, pane Ševčík. Just a moment, Mr. Vodička. Moment, pane Vodička. Just a moment, driver. Moment, pane řidič. I need a receipt. Potřebuju účet. American Embassy to Hotel Intercontinental and the price. Americké velvyslanectví, Hotel Intercontinental a cena. Wenceslas Square, the wine cellar, restaurant, u pastišky, and the price. Václavské náměstí, vinárna u pastýřky a cena. Malostranské square to Ruzyně airport and the price. Malostranské náměstí, letiště Ruzyně a cena. Hotel Yalta to Prague 6, street na Pečinák 21, and the price. Hotel Yalta, Praha 6, ulice na Pečinák 21, a cena. I need to go to Malostrana. Potřebuju na malou stranu. I need to go to Ipe Pavlova Square. Potřebuju na náměstí Ipe Pavlova. I need to go to Žižkov. Potřebuju na Žižkov. I need to go to Vinohrady. Potřebuju na Vinohrady. I need to go to Staré Město. Potřebuju na Staré Město. I need to go to Pankrác. Potřebuju na Pankrác.
I need to go to Prosek. Potřebuju na Prosek. I will pay 40 crowns. Zaplatím 40 korun. I will pay 50 crowns. Zaplatím 50 korun. I will pay 30 crowns. Zaplatím 30 korun. 80 crowns is too much. Osmdesát korun je moc. 90 crowns is too much. 90 korun je moc. I will pay 60. Zaplatím 60. I will pay 70. Zaplatím 70. Practice asking for the destination of a particular streetcar, bus, or metro line. Where does the number 12 go? Kam jede tramvaj číslo 12? Where does streetcar number 22 go? Kam jede tramvaj číslo 22? Where does bus number 134 go? Kam jede autobus číslo 134? Where does bus number 502 go? Kam jede autobus číslo 502? Where does metro line A go? Kam jede linka A? Where does metro line B go? Kam jede linka B? Where does metro line C go? Kam jede linka C? Practice asking for a particular streetcar, bus, or metro station. Where does streetcar number 15 stop? Kde je tady zastávka tramvaje číslo 15? Where does streetcar number 23 stop? Kde je tady zastávka tramvaje číslo 23? Where does bus number 150 stop? Kde je tady zastávka autobusu číslo 150? Where does bus number 167 stop? Kde je tady zastávka autobusu číslo 167? Where is the metro station? Kde je tady stanice metra? Listen to the following dialogues for comprehension only. Variant 1. Dobrý den, prosím vás, potřebuju se dostat na hlavní nádraží. Na hlavní nádraží? To musíte metrem. Cčko jede přímo na hlavní nádraží. A kde je tady stanice metra? Nejbližší stanice je Malostranská a to je Ačko. To je tamhle na konci té ulice. Odtamtud pojedete na stanici Muzeum, to je směrem na Želivského a Starostrašnickou. Na stanici Muzeum přestoupíte na Cčko a pojedete jednu stanici směrem na Sokolovskou. To už bude hlavní nádraží. Metro Ačko na stanici Muzeum. Ano. A pak přestoupíte na Cčko směr Sokolovská. Pojedete jednu stanici a už budete na hlavním nádraží. Tak znova.
Metro Ačko na stanici Muzeum, přestoupit na Cčko a jednu stanici směrem na Sokolovskou. Přesně tak. Máte jízdenku? Jízdenku? Co je to? Já jsem cizinec a neumím moc česky. Jízdenka? Tady mám jízdenku na tramvaj nebo na metro. Stojí korunu a musíte si ji koupit, než nastoupíte do tramvaje nebo do metra. Koupit? Kde? Jízdenku si koupíte kdekoliv. Například v novinovém stánku nebo v bufetu. Děkuji, už rozumím. Naschledanou. To nestálo za řeč. Naschledanou. Variant 2. Dobrý večer. Tak kam to chcete? Dobrý večer. Potřebuju na 8 hodin do rezidence britského vojenského ataše. To mi musíte říct, kde to je. Promiňte, já jsem cizinec a neumím moc česky. Musíte mi říct adresu. Já nevím, kde to je. Už rozumím. Janáčkovo nábřeží 39. Kde jste se naučil tak dobře česky? Chodil jsem 6 týdnů do kurzu. Na 6 týdnů mluvíte česky perfektně. Děkuju, ale to není vůbec pravda. Dělám spoustu chyb. Tak a tady to je. Dělá to 18,60 Kč. Kde máte taxametr, pane Novotný? Taxametr má poruchu, nefunguje. Potřebuji účet. Americké velvyslanectví, Janáčkovo nábřeží a cena. Prosím, tady ho máte. Tady je 20 korun. To je v pořádku. Děkuju. Naschledanou. Naschledanou. This is the end of tape 2, lesson 3, Czech first course.